Takže lidi, ještě než mi začnete něco psát do komentářů, tak bych byl rád, kdybyste se nejdřív dokoukali na tohle video. Takže zdravím všechny, jasnypek.cz a vítám vás u dalšího videa a stále častěji se mi stává, že mi jde do komentářů pod videa nebo na Instagram, na Messengeru, že mi píšou, jestli bych je sdílel, že napíšou mi třeba máš superový video a byl bych rád, kdybys mě sdílel, začínající youtubeři by se měli podporovat. To, že by se měli navzájem začínající youtubeři podporovat, s tím já 100% souhlasím. Měli by se podporovat tak, že si třeba do komentářů napíšou, co zlepšit, co upravit a takhle. To je souhlas. A pokud byste chtěli ty svoje videa sdílet, tak bych vám doporučil nějaký YouTube skupiny na Facebooku, na tu nejlepší skupinu, do které já taky posílám svoje videa, tak vám dám do popisku jako první odkaz, takže pokud chcete sdílet svoje videa, tak se koukněte do té skupiny, tam se lidi navzájem něco ptají, jestli chcete nějakou radu, tak se můžete zeptat, oni vám tam odpoví. A to je dobrý nápad, že když tam chcete sdílet ty své videa, tak bych vám to doporučil, abyste je sdíleli tímhle stylem. Ne, že tam jsou tam samozřejmě nějaký pravidla, které tam musíte dodržovat, když chcete sdílet svoje video, že tam musíte popsat to video, popsat, co v tom videu je. Nemůžete to tam sdílet tím stylem, že tam dáte odkaz a napíšete nejnovější video. Koukněte se, budu rád za like. Ne, takhle to nefunguje, lidi. Tam bych vám doporučil, abyste tam dali fotku toho, abyste tam dali takhle. Já to vždycky dělám takhle. Já tam dám vždycky náhledovku svého videa, jaký jsem vydal, a nahoru napíšu takhle krátce popis, o čem to video je, a dám tam odkaz. Takhle to dělám já. A to je dobrý, protože lidi se na to třeba kouknou na to video a napíšou mi tam do komentářů, že jestli to je dobrý video, jestli je špatný, co bych mohl zlepšit, co bych mohl upravit a takhle. Takhle se mi to líbí, když to funguje takhle, by si měli ty youtubeři pomáhat. Tomuhle jsou ty YouTube skupiny na Facebooku, aby si ty lidi tam navzájem radili a pomáhali. Já samozřejmě, když se taky občas nudím, nemám co dělat, nebo občas si taky projíždím tu skupinu a koukám, co tam je za videa, pouštím si tam ty videa, a když se mi video líbí, tak na to video dám like, když se mi video nelíbí, tak na to dislike nedám. Já dislikey nedávám na tyhle videa, protože já dislikey prostě na videa nedávám, protože když se mi video líbí, tak dám like, když se mi nelíbí, tak to ignoruju, anebo když tam třeba je něco, co se mi na tom videu nelíbí, co bych třeba zlepšil, třeba že tam má špatný zvuk, tak mu to třeba napíšu, ten zvuk by mohl být lepší, nebo to video by mohlo být trošku delší, nebo trošku kratší, jo. Takhle si tam navzájem všichni radí, píšou si tam, což je skvělý. Tak to bych vám doporučoval, pokud se začínající youtubeři, abyste se připojili do té skupiny. Tak, tohle by bylo k tomu, jak mi tam píšete, že bychom se měli navzájem podporovat a jestli bych sdílel ty vaše videa. Jako jo, podpora, to by se mi líbilo, kdybychom se navzájem s někým podporovali. To je přesně tak, jak jsem říkal, s těma komentářema a tak. Občas mi tam lidi píšou, jestli bych s nima chtěl natočit nějaký video, jestli bych s nima něco natočil. Jo, to je jako pěkný, to bych taky rád, bych taky s někým natočil, ale problém je v tom, že třeba ty lidi, který by se mnou chtěli natočit nějaký video, že třeba bydlí daleko, daleko ode mě, že bydlí třeba na druhé straně republiky nebo prostě daleko, a je to takový blbý, takže jestli by se mnou chtěl někdo natočit video, jednou jsem točil s jedním takovým youtuberem video a tento video už smazal. A tento jsme točili tak, jakože to byla nějaká talk show, že jsme si popovídali a tak, to bylo dobrý nápad. Takže nebo jestli by někdo takovýho něco podobného, kde se můžeme spojit třeba přes internet a volat spolu, něco tam probrat v tom videu, tak to jestli někdo chce, tak to bych s ním mohl natočit takový video. A ty videa bych pak i sdílel, když mě tak na někdo pozve do videa, tak to samozřejmě pak sdílím na svém Instagramu, na svém Facebooku, to sdílím, řeknu, byl jsem v tomhle videu. A jestli chcete, abych vaše videa sdílel jen tak, to je prostě k ničemu, to prostě nemá smysl tím pádem, protože jestli mi někdo napíše, sdílel bys moje videa a já pak budu točit video a řeknu, jo, tady se koukněte na tenhle kanál, točí tyhle videa. To nemá smysl, a když řeknu, tenhle kluk se mnou natočil video, tenhle youtuber nebo youtuberka se mnou natočil video, jděte se kouknout, tak spíš tam ty lidi půjdou, takže jestli někdo bydlí třeba kousek tady ode mě, od Chebu, kde bydlím, tak se můžeme sejít natočit spolu nějaký video, nějaký challenge, něco prostě vymyslet. Nebo jestli točíte nějaký let's play, tak mě můžete pozvat do videa, můžu s váma natočit let's play, ale jako nejsem moc profík, jo, na ty hry, jo. A já let's play totiž netočím sám, protože na to nejsem moc profík, takže jestli někdo chce, jako klidně bych byl u nikoho ve videa v let's play, nevadilo by mi to, ale sám let's play točit nebudu. A samozřejmě by pak se mnou, samozřejmě vy byste pak mohli natočit video i se mnou na můj YouTube kanál, kdybychom se na něčem domluvili, takže kdybychom se spojili přes internet, volali nebo takhle, ale let's play to ne, to já točit nebudu. Kdybychom se takhle prostě spojili, popovídali o něčem, něco bychom se mohli vymyslet takhle, nebo jestli jste kousek tady od místa, kde bydlím, tak bychom se i mohli sejít. Jo, takhle by to bylo dobrý, a kdybyste právě vy natočili video ke mně na kanál a byli byste u mě v tom videu, tak bych pak právě dal váš odkaz tam a řekl bych, jo, koukněte se tady na toho borce, se mnou tady točí video teďkon. A vy byste se, a ty lidi by se pak šli kouknout na ten váš kanál a řekli by si, to je dobrý. To by mělo význam takhle. Takhle bychom se měli navzájem podporovat a takhle si pomáhat. Ne, jak jsem říkal, že prostě řeknu, jo, koukněte se na toho borce, teď točím video, tamhle borec mi napsal, že ho sdílím, tak tady nahoře máte odkaz, tak se na něj určitě koukněte. Ne,
takhle to nefunguje. Proto bych vám doporučil ty skupiny, jak už jsem říkal. Vzájemné pomáhání je i takový, že si prostě do komentářů píšete, co zlepšit, co je dobrý a tak. Když vám tam někdo napíše, prostě, jak už jsem říkal v nějakých starších videích, když vám tam někdo napíše, ten zvuk je strašný, udělej to lepší, tak to prostě neberte jako hejt, berte to jako radu a příště se zkuste nahrát ten zvuk líp, nebo mi tam třeba někdo dřív psal do komentářů, seš strašně blbě slyšet, když seš u té kamery blíž, tak seš slyšet líp. Tak od té doby jsem se posunul a točím u té kamery blíž. Poslechl jsem jeho radu a začal jsem tohle dělat. Dřív jsem jako točil, hodnotím vaše kanály, tu sérii, a s tím jsem prostě přestal s tím natáčením, že to bylo strašně náročný a sám jsem si řekl, že nejsem moc profík, moc se dobře nevyznám, tak jsem s tímhle skončil. Ještě navzájem takhle, když takhle natáčíte takhle s nějakýma začínajícíma youtuberama, co taky takhle začínají natáčet, tak si občas taky píšu na Messengeru, občas si píšeme, dáváme si rady, tak to si takhle můžete taky na Messengeru, jestli chcete takhle pomáhat a podporovat se, tak zkuste tomu youtuberovi, jestli mu napíšete do komentářů, měli bychom se navzájem podporovat, tak mu to nepíšte do komentářů a zkuste mu napsat na Messenger a domluvit se na něčem, co byste mohli spolu natočit. Nebo mu zkuste poradit, co by mohl zlepšit, a on může poradit zase vám, můžete si takhle navzájem radit, doporučovat, co natáčet a tak. Ale samozřejmě, pokud natáčíte videa takovéhohle typu. Takže zdravím všechny, já jsem Kubík TV a v dnešním videu bych vám chtěl, to trošku spadlo tady, bych vám chtěl říct, že to bude seznámení jsem chtěl říct. Jo, tak se nedivte, že s váma nikdo nechce spolupracovat, jo. Samozřejmě první věc, když začínáte natáčet, tak bych doporučil nejdřív se naučit stříhat, protože to je základ. Jestli neumíte stříhat videa, tak prostě nemá cenu to točit, protože videa se prostě musí stříhat, musí to nějak upravit potom. Bez toho to nemá cenu. Jako pro začátečníky bych doporučoval Movie Maker, když jsem začínal, tak jsem v něm taky stříhal. V tom se naučí každý, to je strašně jednoduchý. A jo, potom si můžete stáhnout, koupit nějaký kvalitnější programy. A pro začátek bych doporučil ten Movie Maker, abyste prostě ty videa měli sestříhaný. Takže tak, tohle by bylo k tomu vzájemnému podporování mezi začínajícími youtuberama, takže když mi tam někdo napíše do komentářů, jestli bych ho sdílel, že se máme navzájem podporovat, tak mu tam pošlu odkaz na tohle video, jak se koukne, takže abych to tady nějak shrnul. Takže pokud se chcete navzájem s nějakými ostatními youtuberama podporovat, tak mu zkuste třeba napsat na Messenger, různě se domluvit, co byste mohli natočit, co zlepšovat a takhle. A připojte se do těch skupin, kde sdílejte svoje videa. Tak jo, budu rád, když na video dáte like. A můžete mi dát i odběr, kouknout se na ostatní videa. Tak se mějte a čau. A já se jdu učit na maturitu. No, jak Aleš Bejr říká joik na začátek, tak já jsem řekl joik na konec. Jdu hrát FIFU, mějte se a čau.